vydrží. A pryč. New York City. Jo, co bychom si vzali? O, vezmem si teda Rangera. Čekáme na hráče, doufám, že se zase neodpojí. Když tak to přežijem oba. Jeden hráč chybí do hry. Zatím se tady můžu tady jen tak procházet. No tak to zahoď. Stay together. Stay calm. We can do this. Co by mohlo být tam? Nejspíše se nedočkáme, ale vůbec nevadí. Do toho mi píská Aneta. Jeden blbej hráč. Tak se tady budeme jen tak střílet do sebe, protože nám to vůbec nic nevezme. Oh my god! No, došli mě náboje. A go plesknem. Ale tady jsou, ne. Tak to seber. No nekecej, že by začínali jsme konečně. Někdo tady zemřel. Tak jedem na ostro, lidičky. Doufám, že nebudu takovej lamér. Jak vidíte, tak... To nebude žádná sranda asi. Vůbec nefunguje žádnej nanosuit, nic. Here we go. Let's do this. 90 seconds to go. Listen for your proximity alarm. Někde tu je. A už nás ztratil. Já chci taky štít. Musíme vydržet ještě minutu. Tak nás to pustilo teda hrajem 3. Nejspíše to bude nuda. No a pak budem za slovci. Já si vezmu teda štít. O, někde tu je. Já už ho viděl. Kde seš, kamaráde? Vůbec mě to nebaví takhle hochu. Je nás tu málo, ale přežili jsme. Takže lovec a kořist. Jo, Masar dostal 150. Je takhle, on odešel. Ne, to je blbost, to jsme přežili.
Takže teď budem lovci, to mě vůbec nepůjde. Skončím a bude. Hunt and kill the cells. Já bych se pohybovat velmi pomalu. Vůbec o mě neví. A jsem mrtvej. A je to v prdeli. Ale málem se mi to podařilo. No jo. Tak ještě máme jeden pokus. Kde pak je? 40 to bych mohl stihnout. Jen se musím trefit. No. Pojď. Otoď se. Tak ho nedám. Nejsem lovec. Ještě jsem dostal brňavku. Lol, prostě tohle. No sniper ne, to ne. Vím, kde se kempnu. Stay alive. We're on our way. Joj. Bych opustil. Kde jenom to bylo? Aha. Měli lepší, když bychom se drželi pohromadě, máme větší šanci. Někde tu je. Ale kde? Pojď si pro mě. Minuta, extraction. We have zero survivors. Minuta, no, vydržel jsem nejdýl. A on byl tady kousek. Druhé kolo. Vidíte, jak vidíte, tak jsme tu tři. Stay together, repel the hunters. Kde jsi to sebral, jak chci taky? Víš? No fajn. Weapons free. This is gonna get ugly real fast.
ain't dying here. Hunters! A mám tě! Hezky si na tě počíháme. Jo. Dobrý, ještě mě zbyla zhruba půlka. 12 vteřin. Takže... Axel! Axel! Ale vyplatilo se to hodit, no. Takže čtvrté kolo z pěti. Nebudem zdržovat. Work together, stay alive. A i to není špatné. Když se kempnu. Minutu. Já moc na vykrývání teda nejsem, ale tady jsme dosti jako na ráně, kámo. Teď to schytám ze zádu určitě. F-ko nefunguje na vyhození, kurňa. Oh! Odkud to bylo? Ze zhora určitě. Spočítal s tím, že tam já... Ne, nebylo to ze zhora. Ze předu, já ho neviděl. Dobře. Tak mám na 3 vteřiny, jsem lovec, no to je super. Takže to je něco jako nakazit. Kolikátej jsem skončil. Druhej. Třikrát jsem zdechnul, to zase tak to by šlo, no ale kdyby tady bylo více lidí, tak ani náhodou. Takže naposled. Takže to vyzkouším. S koupem to mám taky. No, to je asi tak všechno, no, vrhneme se do boje. Ještě ve. Kjo dáme, quick match. Crash site. Mě docela baví. Teda pokud to něco nande. Jo. Jakože to nic nehledá. Letiště, muzeum, tady je 12. Vyzkoušíme si novou hračku a uvidíme, jak nám to pojede, když neumím střílet. Já už jsem na 7, to jsem si ani nevšiml, před chvíli jsem byl na 5. No, dnesky já netopím.
Dneska jsem 8., jak vidíte na tabulce. Včera jsem byl 13. Ano, to je to asi, že tady moc lidí teď nebylo, jak jsem hrál naposled. Takže vám natočím tenhle ten mač. Mačky. Lasa 3. Jdem to vyzkoušet. Rush side. Ještě vám to oznámí. No za prdelej. Vaj, jste všichni. Já vůbec nikoho nevidím. Granát. Ale já vám dám. A, nažer se. Takže řekl bych, že tohle je s klumičem, jestli jsem se nechal. Zvědavě, jak dlouho... Vydržím! No, tak dlouho ne, ale je docela dobrá hra. On už má ten těžký. Koukejte, do lebky jsem to dostal. Check it out. Tak jdem, check it out. Někde je, já ho vůbec nevidím. Aha, to se bylo vlastně tady, že? A zas to spadlo. Ještě nejlepší záběry. Jo, jak vidíte, jak jsem měl... Tohle jsou moje nejlepší záběry. 7 kilů. Se mi pěkně otrávil. Tady si hezky podívejte. Takže zase takovej loser nebudu. Ale chce to být rychlejší, no. Hnedko hajdni si pořádně. Nebudu to zdržovat. Věci. Tik, tak. Jinak jezdec 12 u mikrofonu. Dám vám menší. O, já jsem se z 11. posunul až na 7. Tohleto kolo nahraju. Mapa je muzeum. Vlastně to je jasný, že? Protože to je v betě. A pak to půjdu vyrenderovat. Takže dívejte se a držte mi palce. Jinak tady už mám otevřené nějaké klasy. Já teda hraju s touhletou zbraní, nevím jak se to jmenuje. A tady se mi určitě jako nepovede. Nelaguj. Utéct pryč. Doufám, že to jeden z nich aspoň chytí. Otravuju je teda granátama. No. Dělám to teda za skoku, se snažím. 50. A už máme my. Ne, hoši, nelezte tam. Někdo po mně jde, tady máte ukazatel, ale vůbec jako... Že by... Jo, to tak těch někdy chytit je. Tady skákal jak zajíc nebo žába. No tak ne.
Hezky potichoučku si je zkusíme obejít. Tak mě nikdo neviděl. A plesknout jim to tam. I když vůbec teď nevím, kde to. Na které straně to je. A tamhle. Jsem si toho vědom. No, pojď teď. Jeden kill bych řekl, možná. A je zlé. Já už nemám granátky. Pryč! No, teď už jsem to nestačil. Ale nevadí. Jo, jedna ku třem. To ještě umíde. Začínám mít ty asistence, což se tady taky jakoby více cení. Ještě nebejt slepej, bylo by to dobré. No, jak vidíte, trošku se mi daří. Nasírej, hop. Kde pak je vás víc? No. No. Jak vidíte, sundal mě brokovnici. Jo, s tou brokovnici bývá sranda. Pokud je člověk blízko, tak je to prča, no. Snad se mi to povede, ale já bych řekl, že asi ne. Ne? Kuk! A už o mě. Hypni! Že si mě neobejde, ty vole. No, kousek. Já vždycky střílím do těla, nebo do ruky. A mě sundá devítkou, jo. Aha, ze zádu. To jo. Koukejte, zkusím ho sundat takhle ze spoda, tak se mi to podaří. A pryč.